Ahoj, zdravím vás na svém kanále. Napadlo mě, že bych mohl založit nový kanál, kde bych natáčel různé tematické videa. Tady je nějaký návrh, co by se to tam mohlo natáčet, čeho by se to týkalo. Když tak si to video zastavte, abyste si to mohli přečíst. Druhá strana. Je to příliš amatérské, no bohužel, nějak to začít musí. Druhá strana. No a natáčet by se mělo tady v této dílně, kde se minimálně posledních 5 let neuklízelo. Jo, je tady spousta krámů, pár strojů, pak můžeme natáčet v této dílně, kde je SB18 RA, tady by se natáčely díly ohledně obrábění, ohledně nástrojů, jejich použití a podobně. Takže kdyby někdo chtěl jít na brigádu uklízet tady ten bordel, tak je vítám. Například tady máme krásný grill, jo. Ten tady stojí 3 roky, nikdy nepoužitý. Zabírá 0,5 m2, no hrůza. Jo, stůl plný, zasypaný různýma krámama, motorama a podobně. Tady mám vrtačku s Morze 4, velmi silná vrtačka. VLSPčko už s novějším podavačem. Regál plný různých věcí. Tady mám dvouválec kompresor vzadu, jestli bude vidět aspoň nějaký obrys. No a můžeme zde točit nějaké věci. Já bych rád předal všechny své zkušenosti, jo, co jsem za ty roky nazbíral, aby ten, kdo chce, aby se zdokonalil ve svém oboru. Jo. Takže na začátku toho videa, jak tam amatérsky natáčím ten papír s výčtem všech možných témat, které můžeme natáčet, záleží ovšem jenom na vás, jo, co si vyberete, tak toto všechno můžeme probrat, jo, můžeme probrat různé nářadí, jo, co používám, třeba lepší nůžky, jo, které jsou dobré, ale odešel v nich mikrospínač, pilky a tak dále, toho nářadí je mnoho, já jsem všechno tady nachystal, ale je opravdu toho hodně, co vám můžu věnovat, předat z toho, co jsem se za svůj život naučil. Budu rád, když se mě ozvete v komentářích, jestli ano, a které to téma bude pro vás zajímavější. Jo. Nemá smysl točit věci, které nikoho nezajímají. Tak jo, tak ahoj všem a těším se.